Jsem Mikuláš Ferenčík a jsem pirát. Před 8 lety jsme založili pirátskou stranu, protože chceme dokázat, že politika se dá dělat jinak. Že je možné mít transparentní účty, kde každý kontroluje, na co dáváte peníze, a že stejně můžou fungovat i státní firmy, úřady a další veřejné instituce. Chceme ukázat, že v této zemi se dá žít líp. My ukazujeme každý den, že nejsme jenom billboardová strana, kterou si někdo vymyslel a zafinancoval, ale strana lidí, co chtějí něco změnit a něco dělají. Já třeba funguji na pražském magistrátu v zastupitelstvu Prahy a myslím, že už se nám něco povedlo. Odhalili jsme, kolik se krade na SMS jízdenkách, ukázali jsme, jak se šmelí s bytama, jak soudci dostávají byty, které by měli dostat chudí lidi, a snažíme se na ty nepravosti upozorňovat a měnit je. Já myslím, že na to máme. Pusťte nás na ně.